Galerie u brány v Úštěku zahájila v pátek slavnostní vernisáží výstavu obrazů mladé a talentované malířky Barbory Issy Wagner. Jedná se o poslední výstavu letošního roku, kterou mohou zájemci shlédnout v útulné galerii. V letošním roce jsme tady měli Kristiána Kodeta, měli jsme tady retrospektivní výstavu Jiřího Trnky, měli tady Honzu Saudka, ale Jirku Devou například. A teď končíme asi bych řekl nejmější takovou velmi krásnou výstavou Barbory Issy Wagner. Vítek všude kolem nás, je to opravdu, těšili jsme se na to celý rok, na tu výstavu. A na příští rok už máme připravenou třeba Bereniku Saudkovou a spoustu dalších zajímavých autorů. Vernisáž probíhala jako vždy v Úštěku v přátelské až rodinné atmosféře. O hudební doprovod se postaral Honza Ševčík s harmonikou. Já popravdě mám malé galerie velmi ráda, protože nejenom je to komorní a je to takový jakoby rodinná atmosféra. A většinou se sejde hodně lidí, kteří opravdu to umění mají rádi. A rádi se přijdou podívat a je to taková lepší atmosféra než těch velkých galerií. No. Je to zcela nová kolekce až na pár obrazů, takže v podstatě ještě nikdo je neviděl. Takže je to premiéra nové kolekce 2013. Takže vlastně je představuju tady této galerii. Takže ještě na veřejnosti nebyly nikde vidět, kromě vlastně internetu, kde to byla jenom jakoby upoutávka na tuhle výstavu. A do budoucna připravuju výstavu pro Olomouc, Hradcí Berg u Františkových lázní. A to bude asi momentálně k této situaci ohledně malého kluka ještě tak akorát. No. Barbora Issa se narodila v rodině českého malíře Ladislava Wagnera v roce 1978. Po 8letém studiu v ateliéru svého otce a studijním pobytu v Barceloně předvedla koncem 90. let své obrazy a kresby veřejnosti na výstavách v České republice a v Rakousku. Po úspěchu tohoto cyklu proběhly výstavy také ve Španělsku a Německu. Práce mladé výtvarnice je dnes v zájmu sběratelů umění a nakladatelství. Její obrazy jsou v soukromém i veřejném majetku zemí Evropy i ve Spojených státech. V současné době se také věnuje ilustraci. Dílo malířky bylo oceněno prestižními cenami doma i v zahraničí. Je členkou tří mezinárodních výtvarných institucí, včetně České unie výtvarných umělců. V roce 2005 byl obraz Barbory Issy Wagnerové vybrán pro kolekci pohlednic Karteka a nakladatelstvím Helma byl vydán zahraniční kalendář malířky na roky 2007 až 2011. Kromě výstavy Barbory Issy Wagner ale uspořádá historický Úštěk ještě jednu velkou tradiční předvánoční akci. 14. prosince připravujeme poslední úštěcký jarmark, Sled andělů a ne advent Úštěku. A na to se moc těšíme, tak andílci sletí zase k nám. A tady trošičku vás přes věc už vidíte i na obrazech Barbory Issy Wagner. Aniž by tady někde byla, tak ta poetika cítí i z jejich obrazů, která koresponduje i s těmi našimi andílky.